to dobře neslo, ty noty, až k vám do zadních hlavic. Přiznám se, že ve stánku s občerstvením a zpívem tam to bylo slyšet velice krásně. Akorát samozřejmě k tomu chyběla ta orosená sklenice, nebo ten kelímek s tím chlazeným rezavým mokem. Taky si to nenechejte ujít a navštívte tady tyto místa. No, v tuto chvíli změníme rytmus, máme před sebou valčík. Valčík, který napsal Mirek Kolstrung, dal mu název Zůstaň se mnou, lásko. A kdo je zamilovaný, tak ať znovu prožívá tyto pěkné chvíle. Zůstaň se mnou, lásko. Zůstaň se mnou dál, sám nechci být stále, být jen s tebou, lásko, já bych si přál. Zůstaň se mnou dál, sám nechci být stále, být jen s tebou, lásko, já bych si Nežným říkám, já tě mám rád, dát ti čistou lásku, dám štěstí přát. Náruč plnou růží, ve srdek otuží, víš, ty pačem duží, říkám vám rád. Děkujeme, dámy a pánové. Samozřejmě Věrovanka má své, jak se říká, zpívačky, které s nimi nebo pravidelně jezdívají. A bohužel opět dvě jsou dnes na svatbě a nemohou se zúčastnit. Ty si užívají a my jsme to museli vzít za ní. Ještě štěstí, že zítra my ostatní máme volno, protože když jsou v dubu ty hody. Já se přiznám, že já zítra zase jedu na hody úplně někam jinam, do své rodné vesnice. Takže, jak se říká, teď se to, v tento víkend se to všechno sešlo. Vy jste na hodech třeba tady, já budu zítra na hodech tam. A ještě musím říct, že když jsem se měl a zjistil jsem, že vlastně kostel, který je známý, tak je vlastně
po svatém Antoníčku Paduánském, což je můj kmotr, nebo mé běžmovací jméno, tak musím říct, že o to raději jsem se měl. Takže možná, že to na mě vidíte, jak jsou šťastné. Přátelé, v tuto chvíli tam máme co? Polku pro dvě děvčata, ta druhá budu samozřejmě já. A je to polka, která se jmenuje Zalíbili, zalíbili. Doufám, že děvčata stíhají přeslíkat se, protože, jak se říká, každou celou hodinu tak bude vystoupení tanečního souboru. Vidím, že stají stále pobíhat. Tak to vidím na našich zpěvačkách. Ty, když se mají obléci do svého hanáckého kroje, tak jim tak možná by potřebovali tak 3/4 hodinky. Tak nevím, které si to stihnou. No, kdo si chce jít sednout, samozřejmě může. Klidně si také můžete využít místního pohostinství tady ve stáncích po mé pravé ruce. No, Hanka zpívala poslední sloku, když jsem se na ní díval, tak se úplně smála, protože tak, jak se tam zpívalo oči modré, vlasy plavé, chlapec jako růža, to už bývalo, kdybyste viděli jejího chlapa, možná zůstaly pouze ty oči, ale ty vlasy, to už je právě někde možná na pódiu nechané. Dámy a pánové, Valčík, který se nazývá Klekání, přichází v tuto chvíli a komu se chce tančit, tak má volný taneční prostor. Klekání
stoupí nám ta ticha, daj zvonek klekání, stoupí nám ta ticha. Dámy a pánové, krásný valčík z autorské dílny Václava Maňase a Stanislava Pěnčíka. Dá se říct, že jedněch z nejlepších autorů moravské písničky. No a my se přesuneme a zavzpomínáme na ty chvíle, kdy jsme letos, loni nebo předloni, nebo kdy, to už nechávám na vás, na kterou dovolenou si vzpomenete a zahrajeme vám takovou jinou melodii, písničku, která se jmenuje Děti z Pirea. Takže právě teď, kdo chce zvolit nějaké jiné taneční tempo, přichází právě jeho chvíle.